Za mladoboleslavský tým bude dnešní zápas hodnotit Richard Král, hlavní trenér. Pane Králi, proč to dnes nešlo? Proč jste se dnes neprosadili gólově podle vás? Tak asi nemůžu přijít klukům snahu. Bohužel nám chybí 6 útočníků, máme 5 zraněných nebo nemocných, jeden distanc, co má Ondra Román, takže směrem dopředu samozřejmě ta údernost taková není, ale 2/3 jsme odehráli, myslím, naprosto vyrovnaný zápas, celkově s minimem šancí na obou stranách, bohužel my jsme pak udělali nějaký 2 chyby, které soupeř potrestal a asi pak díky té 3/3 zaslouženě vyhrál. Tu první chybu udělal Hradec, nicméně vy jste pak hnedka poslal na další střídání. Snažíte se pracovat s těmi mladými hráči, aby cítili ve vás důvěru? Tak ona už tam byla předtím chyba, jsme tam zbytečně útočili bekem za toho do toho stavu, zbytečně jsme se dostávali dopředu, takže on už pak se dostal do té poslední situace. Samozřejmě mohl to zahrát jinak, ale prostě tyhle chyby k těmhle hráčům patří. A kdybychom měli trestat za každou takovouhle chybu, tak oni by pak asi nemohli hrát hokej. No. Vy jste v lize hrál 367 gólů. Jak se snažíte pracovat s hráči, aby to střelecké prokletí, jestli se to tak dá říct, prolomili, protože za ty poslední zápasy se vám střelecky tolik nedaří? Tak je to spíš o tom tlačit se do brány. Samozřejmě ty hráči nějaký dovednosti mají a těžko se změní za měsíc, za 2, ale spíše o tom snažit se jít do brány, snažit se víc střílet, nepřekombinovat věci, prostě mít velký tlak do brány na tréninku, aby se snažili co nejvíc střílet, aby se cpali do brány, prostě furt dokola a ono to pak třeba přijde. Jaké byly pokliny před powerplay? Tak tam jsme čekali 4 minuty, bylo první přerušení, tak jsme ještě říkali, že čas pak hra moc přerušená nebyla. Nakonec jsme tam měli přesilovku, kterou si myslím, že jsme sehráli, takže byly tam nějaký 2-3 jakový střely hodně nebezpečný. Bohužel nic jsme z toho nevytěžili. No. Zpět k těm hráčům, kteří nemohou hrát. Je tam nějaká naděje směrem k dalším utkáním, že by se mohli brzy vrátit do sestavy? Tak Ondra Román se nám vrátí, ten měl jeden zápas trest a jinak si myslím, že asi teďka to nevypadá. Sucháč je víceméně do konce sezóny asi mimo, plus tyhle ty další kluci 4, asi těžko někdo se vrátí na pátek a budeme řešit samozřejmě nějaké věci ze Slávy a uvidíme, jestli se něco nepovede, přivést nějaký hráč ještě.